Já začnu. Tam se tady, je tam nikdo nevědomý. Je tady Jirka Stodola někde? Tak já začnu. Vítám vás na předmětu vizualizace informací nebo vizualizace dat. Je to předmět, který jsme vytvořili v inspiraci blokem expertů, takže to bude mít velmi podobnou podobu. Budou vám sem chodit lidi, kteří se věnují vizualizacím z nejrůznějších oborech, z nejrůznějších stran. Měli by to být inspirativní osobnosti, snad se zadaří. Je to poprvé, co tady tenhle ten kurz tady zkoušíme, takže se omlouvám, budou tam asi drobné chybičky, když tak si jich nevšímejte třeba. Ještě zatím nevím, kdo bude přednášet příští týden, ale snad se to nějak podaří. Chtěl bych teda poděkovat Tisku a Petrovi Škyříkovi, že mi tady tenhle ten kurz umožnili. Tak dlouho jsme to úplně probírali, až to vzniklo. Takže děkuji tímto. Všechno podstatné byste měli najít na webových stránkách tady toho kurzu. Jsou na adrese visualizace.tumblr.com. Je tam rubrika 3 otazníčky, takže pokud budete cokoliv potřebovat, tak se ptejte tam. To ostatní najdete, nebo Sonja vám tady bude zajišťovat live blogging, kromě toho bude video ze záznamu. Pokud budete chtít tweetovat tady z toho kurzu, tak používejte hashtag vizualizace. Celkem překvapení jsme byli, když jsme zjistili, že to ještě nikdo nepoužil. Takže je to na vás. Doufám, že to vidíte. Jako ilustraci toho, že tady budou opravdu nejrůznější druhy vizualizací, tak mi kamarádka Petra Kubáčková vytvořila tady takovouhle, pokud jste nesplnili domácí úkol, tak je to devítinohá síť. Jmenuje se to síť, tady ta věc. A právě jedna z těch věcí, o které byste se tady mohli něco dozvědět, tak je vizuální poezie. Interaktivní flashové vizualizace, jako je třeba tady tahleta, a o netopírech, bohužel Petra Kubáčková, která mi to vytvořila, tak se trochu stydí před lidma, takže budu muset vymyslet nějaký jiný způsob, jak tady tenhle druh prezentací sem dostat. Tak a to je k úvodu všechno. Teď bude přednášet Ondra Kajko, který když mě na kafi ve Falku cigárka povídal o tom, jak vlastně vizualizace vznikla, kde se vzala, jaká je vůbec historie vizualizace jako fenoménu, tak mě to tak zaujalo, že jsem se rozhodl, že on musí začít tady ten předmět. Takže Ondra Kajko. Dobré odpoledne, já děkuji Honzovi za úvod, který teda nevím, jestli není trošku, si nepozvuje přehnané očekávání. Téma toho mého povídání je úvod do studia vizuální kultury. Musím se to vzít opravdu jaksi od základu, tedy než začnete vizualizovat data, a než tady začnou mluvit lidi, kteří se tomu skutečně věnují, tak si myslím, že bylo užitečné vymezit si, na jakém hřišti se to vlastně pohybujeme, o čem je řeč, kam ty vizualizace dat patří. Pokusím se tady o vymezení toho tématu teoreticky a taky historicky se zaměřením právě na dobu, kdy se poprvé objevují nějaká zobrazení, tedy na počátky zobrazování samotného. To, co jste viděli v úvodu, ještě než začalo povídání, je dokument z dílny BBC, jmenuje se How Art Made the World, je to 6-dílný cyklus, který vám vřele doporučuju ke sledování.
Hned ta druhá část se právě týká toho tématu dne, kdy byly zrozeny obrazy, tak jako obrazový materiál doplňující vřele doporučuju. Já sám moc obrazových materiálů používat nebudu právě proto, abych nedostřihl Jirku Stodolu. Kdyby tady někdo byl zrakově handicapovaný, tak aby si nemohl stěžovat, že to neviděl. Budu se snažit o to víc mluvit. Ale něco málo přece jenom mám. Na úvod tady dva obrázky. Jeden. A druhý. A hned se vás zeptám. Který z těch dvou obrázků je vizualizací dat? Tenhle? A nebo tenhle? Můžeme zkusit takové hlasování, kdo hlasuje pro obrázek číslo 1 a kdo hlasuje pro obrázek číslo 2. Samozřejmě odpověď je ta třetí možná, oba dva jsou vizualizací dat. Akorát tenhle je v tom starším textovém formátu. Protože i písmo je vizualizací dat. I písmo vyjadřuje nějaké informace a si snad ukážeme, tak ty kořeny zobrazování, které se k písmu vážou, jsou asi mnohem blížší k tomu, jak uvažujeme o obraze. Asi vám neřeknu nic nového, když poznámím, že dneska zkušenosti se světem nabýváme především skrze zrak, což je mimo jiné dáno historickým vývojem západní zobrazovací tradice. Náš sociální svět, naše kulturní prostředí je na počátku 21. století, což ještě pořád si myslím, že jsme na počátku, je přeplněn věcmi, které jsou určeny k dívání se nebo k tomu, aby jste byli nuceni použít svůj pohled. Každý myslitelný prostor je dneska potenciální plochou pro vizuální sdělení. Ať už jsou to billboardy, reklamní panely, nebo fasády domů, prostor pro sprayery, ale taky pro různé videowebbingy a podobně. Zkuste si v duchu představit, kdy jste se setkali naposledy na nějakém hodně nezvyklém, netradičním místě s nějakou vizualizací, vizuální komunikací. Toalety, stěny vlaku, šaliny, to asi už je běžná součást. Máte nějaký hodně netradiční zážitek? Kdy s vám někdo komunikoval v okamžiku, kdy jste vůbec netušili, že se s něčím takým potkáte? Stopy ve sněhu, výborně. No. To je, ano, to je taky druh vizuální komunikace. Ještě někdo má nějaký? Nemusí být tak poetický. No asi, jelikož nic neříkáte, tak předpokládám, že pro vás je ta vizuální komunikace natolik běžná a součástí toho vašeho prostředí, že prostě ji už nějak blíže nezkoumáte a nerozlišujete. Protože prakticky každý obor lidské činnosti dneska používá vizuální sdělení ke komunikaci, k manipulaci, propagaci nebo propagandě. V humanitních vědách, ve společenských vědách se ve 20. století, což asi víte, odehrál lingvistický obrat, tedy změna vnímání, změna paradigmatu, někdy zhruba v polovině 20. století plus minus desetiletí. A koncem 20. století si ty humanitní obory prošly také jakýmsi obratem k obrazu, kdy se ta vizualita stala předmětem mezioborových diskuzí. Vizualita je nám tedy zdrojem informací, zobrazení, je to zdroj politiky, provokace, hry, zábavy. V tom celosvětovém měřítku je vizualizace informací jak pojítkem, tak taky zdrojem konfliktu. Za všechny uvedu jeden příklad, logo Coca-Coly nebo logo McDonaldu. Pro většinu obyvatel euroatlantického kulturního prostoru je tady tohle logo symbolem něčeho blízkého, známého, místem, kde se pravděpodobně budoucí ti doma najdou něco, s čím se můžou zotožnit. Pro obyvatele Blízkého východu je logo Coca-Coly nebo McDonaldu a dalších podobných firem, především zdrojem konfliktu, velkým satanem a podobně. Takže ta vizualita je všude, ve všech. Můžeme tedy říct, že obrazy jsou dneska opravdu nedílnou součástí našeho života. Jsou všude. Jak to přesně funguje, jak přesně na nás vizualita útočí, to asi zase máte vlastní zkušenost. Návštěvy hypermarketu jsou orgiemi vizuality. Stejně tak
muzea a galerie, nevím, kam míříte častěji, tak si to zkuste vybavit podle vlastních zkušeností. Nedávno jsem viděl dokument z dílny České televize, který se týkal hypermarketů, podtitul byl Otrok a jeho pán, a tam se právě zaměřovali mimo jiné na to, jak přesně vizuálně uspořádán musí být hypermarket k tomu, aby dosáhl maximálního účinku na zákazníka, aby maximálně přitáhl pohled a maximálně se mu podařilo prodat zboží. Ale vizualita funguje taky jinde, třeba při vyšetření u lékaře. Tam příště půjdete do ordinace, zkuste si udělat takovou studii, jak přesně tam funguje vizualizace, znázornění. Ať už vám doktor ukazuje rentgen, vidíte tam různé mapy lidského těla nebo orgánů na stěnách. Tam všude se zapojuje vizualita. Vizualita taky funguje samozřejmě při výuce, PowerPointy, streaming, tweety, to všechno je součástí toho vizuálního světa. Svět, který je ovšem vizuálně přesycen, taky sebou nese nebezpečí, že nás to přestane bavit a jsou určité momenty, kdy odvracíme zrak. Zase nechám vzhledem k počtu na vás, abyste si zodpověděli, kdy se vám naposledy stalo, že jste se na něco už prostě nevydrželi dívat. Ať už jsou to roztomilá štěňátka, koťátka, nebo útoky sebevražených útočníků, nebo celebrity, cokoliv si vzpomenete. Když je něčeho moc, tak prostě zrak vypne. Kromě toho, že zrak vypíná, což je jedna oblast, které se vizuální studia věnují, tak taky zrak určité věci nevnímá. Ať už protože je podvědomě nevnímá, nebo protože se mu odepřel. Krásným příkladem tady toho je televizní zpravodajství. Pokud sledujete televizní zpravodajství, tak způsob, jakým jsou vám servírovány sdělení, velmi záleží právě na té vizuální složce. Jak jsou zprávy řazené, jak jsou sestříhané, jak jsou uvedené. Ale taky do toho vizuálního zkoumání patří, co v těch zprávách není. Co tam nevidíte, co je mimo zorné pole, co je za hranicemi zraku, hranicemi kamery, co se vám neukazuje, k čemu případně nemáme prostředky, abychom to uchopili a pochopili. Z tohoto příkladu studia zpravodajství by mělo vyplývat, že studium vizuální kultury a komunikace nespočívá jenom v tom, co je viditelné, ale jde taky o to rozluštit, jak se věci ukazují a co se neukazuje. Používám tady tři termíny, které byste asi měli být schopni rozlišit od sebe. Jedním z nich je vizuální kultura, druhý jsou vizuální studia a třetí vizuální komunikace. Po pořádku. Vizuální kultura je ta část kultury, která zdůrazňuje ten vizuální aspekt. Vizuální studia, proč vlastně nějaká vizuální studia? Vizuální studia zkoumají vizuální kulturu, můžeme velmi zjednodušeně říct. Vizuální kultura totiž zahrnuje celou řadu mediálních forem od vysokého výtvarného umění přes film, televizi, reklamu, komiksy, až po rentgeny, vizualizace dat, tak jak vlastně tady ukazoval Honza, vizuální poezii nebo mapy hazardu, což je projekt, o kterém tady určitě bude řeč, předpokládám, vizualizace politických koalic a podobně. Klíčovou otázkou je, kde a jak vzniká sdílené chápání těchto různorodých forem vizuální kultury. Jakým způsobem koluje význam v různých vizuálních formách a jaký dopad má tato obraznost na naši společnost. Je totiž o to, že vizuální zážitky se neodehrávají izolovaně. Nabalují se na ně vzpomínky, předchozí zkušenosti, obrazy z života, který máme za sebou. A vždycky si ty nové vizuální podněty nějak snažíme osvojit na základě toho, co už máme. Takže když se objevila internetová fotogalerie, lidé se na ní začali dívat podobně jako na klasické fotoalbum, které měli doma. Když se objevil obraz ultrazvuku, lidé ho vnímali jako fotografii, byť samozřejmě jde o úplně jiný proces, o úplně jiné zobrazení. Počítačové hry jsou dnes vnímány částečně jako film, díky těm úvodním sekvencím, které vás uvádějí do děje a podobně. Takže vizuální kultura je tím objektem, který zkoumá, zkoumají vizuální studia.
Existuje řada definic, co to vizuální studia jsou a co nejsou. Jedno z možných pojetí je, že vizuální studia jsou akademickým oborem, který zahrnuje kombinaci kulturálních studií, dějin umění, kritické teorie, filozofie, antropologie, estetiky. Dosaďte si dál skoro všechno, co vás napadne. Důležitou charakteristikou je tady totiž jakási mnohovrstevnatost, interdisciplinarita, snaha zkoumat vizuální objekty novými, netradičními způsoby. Z hlediska teorií se vizuální studia překrývají psychoanalýza s filmovou psychoanalytickou teorií, s oblastí gender studies, queer teorií, studiem televize, předmětem zkoumání je zde kromě zmiňovaných počítačových her, komiksů, taky ta tradiční umělecká média, reklama, internet, vlastně jakékoliv médium, pro něž je důležitá ta vizuální složka. Vizuální kultura nebo studia vizuální kultury hrají taky důležitější, čím dál důležitější roli například v religionistice, ve studiu náboženství. Doporučil bych vám práci Davida Morgana, Power of Image, kde se věnuje právě tomuto tématu velmi zajímavým způsobem. Pokud vás tady tahle oblast baví a zajímá, určitě byste neměli minout. Z toho, co jsem naznačil, je snad tedy patrné, že vizuální studia nejsou samostatným vědním oborem, ale spíše vědní disciplínou, která spadá pod kulturální studia, nebo spíše je to jakási interdisciplína. Proč vlastně něco takového, proč zavádět takový termín, proč mluvit o vizuálních studiích? Mohli byste namítnout, že máme dějiny umění, kunsthistorii, máme estetiku, máme mediální studia, která vlastně řeší totéž. Zastánci vizuálních studií argumentují tím, že všechny tyto obory izolovaně neposkytují dostatečné paradigma pro pochopení vizuálních reprezentací. Tedy, abyste mohli správně analyzovat obraz, tak nelze použít jenom jednu z těchto disciplín, musíte zapojit všechny. Druhým tím argumentem je, že obrazy získaly během 20. století kulturní a sociální význam, který vyžaduje, aby se jim dostalo nové, kriticky přehodnocené pozornosti. Odkážu na Jeana Baudrillarda nebo Guy Deborda, kteří asi znáte ty pojmy simulace, hyperrealita, přesycenost, obrazy, které nás obklopují, tedy jakési kulturně-ekonomické prostředí, které je přeplněné obrazy, přesycené obrazy z masových médií a se kterým si ta tradiční teorie nebo tradiční disciplíny neporadí. Takže musíme mít něco nového, abychom reagovali na ty nové změněné podmínky. Od kdy můžeme mluvit o vizuální kultuře, případně vizuálních studiích? Tady to sousloví vizuální kultura, studia vizuální kultury je poměrně nové, objevuje se ve druhé polovině 20. století. Někteří teoretikové kladou zavedení tohoto termínu do roku 1982, přičítají ho Světlaně Alpersové, která se věnovala studiu holandské kultury 17. století. Jiní ještě o 10 let dřív tvrdí, že tím prvním skutečným teoretikem vizuálních studií byl Michael Baxendale a jeho knižka Painting and Experience in 15th Century Italy z roku 1972. Každopádně ty počátky zkoumání vizuální kultury, to soustředění se na ten vizuální aspekt, najdeme už koncem 19. století. To asi není ještě podstatné. Další významnou roli tam sehráli známí kulturologové Raymond Williams, Stuart Hall, mezi průkopníky patří taky John Berger, který v roce 1972 vytvořil pro BBC krásný seriál The Ways of Seeing, ještě nedávno byl na YouTube, tak nevím, jak se teďka stojí po pádu všech možných online úložiště, si už ho nestáhli, ale možná jo, možná tam ještě najdete. Těch teoretiků bychom pak našli celou řadu. Psal jsem vám pár jmen, kdybyste měli zájem o nějaký hlubší studium, ale o to až asi ani tak moc nejde. Možná doplním, že historicky taky rozlišujeme tři výrazné geografické oblasti, které se v mnohem liší v tom, jak k teorii obrazu přistupují a jak vizuální kulturu chápají. Anglofonní, frankofonní a německá. Asi nic překvapivého. K
každá z nich pracuje trochu svým způsobem, zaměřuje se na trošku něco jiného. Takže vizuální studia, vizuální kultura a vizuální komunikace. Vizuální komunikace, jak je z názvu asi patrné, je komunikace vizuálními, tedy zrakovými prostředky. Může jít o přenos myšlenek nebo informací formou, kterou lze přečíst nebo na ní pohlédnout. Proto jsem na začátku tenhle obrázek, který by měl snad ukázat, že i klasické písmo, i klasický text je vlastně svého druhu vizuální komunikace. Vizuální komunikace je primárně spojena s dvourozměrnými obrazy, zahrnuje znaky, typografii, kresbu, grafický design, ilustraci, barvy a elektronické zdroje. Spoléhá výhradně na zrak, je to forma komunikace s vizuálním účinkem, zároveň ale neodděluje obrazy od psaného slova nebo zvuku. Ten vizuální rozměr je tam dominantní, ale ostatní složky komunikace tam taky hrají svou roli. Do vizuální komunikace patří taky třeba řečtěla. To je směr, kterým se řada badatelů ubírá. Základní myšlenkou je, s přesvědčením v podstatě, že vizuální sdělení, vizuální poselství, tedy obrázek s textem nebo zvukem, je tím největším, nejsilnějším prostředkem, kterým můžete předávat své poselství. To má největší sílu informovat, vzdělávat nebo přesvědčovat. Hodnocení dobré vizuální komunikace není, na rozdíl od klasické estetiky, třeba založeno na nějakých objektivních kritériích, ale je založeno pouze na měření pochopení publika, ne na nějakých objektivních vnějších hodnotách. Takže v podstatě hnusná vizualizace, pokud dobře předá poselství, je velmi úspěšnou komunikací. Asi je dobré si taky uvědomit, že třeba to, co asi děláte nejčastěji, pohyb na internetu, je především vizuální komunikací, když vám to tak třeba nepřijde. Proč? Protože používáte oči jako primární smysl. Zobrazení webové stránky je pro uživatele velmi důležitou věcí, aby porozuměli, kde se komunikace odehrává, aby si tu komunikaci dokázali nějak zasadit, aby ji lépe rozuměli. Zkuste si představit Facebook, který by se odehrával na příkazovém řádku. On by byl samozřejmě možný. Proč ne? Jo? Jestli jste někdy pracovali v MS-DOSu, si představte, že tam takhle vám běží, nebo jestli jste viděli nějaké hackerské filmy, tak hackeři nejčastěji komunikují v těch textových příkazových řádcích. To samozřejmě možné je, ale ta vizuální složka tomu dodává úplně jiný rozměr. Na Facebooku nebo na svém vlastním blogu, který si upravíte podle vlastních preferencí, požadavků, se můžete cítit jako doma, můžete si ho přizpůsobovat. Jsou tam prvky, které vás uklidňují, ty, které vás rozrušují, třeba zakážete a podobně. Podobně třeba instant messaging. Asi není důvod používat smajlíky, ale když je použijete na jednu z té komunikace, máte asi jiný trošku lepší pocit pravděpodobně. Takže to textové médium najednou získává jakýsi rozměr navíc, rozměr vizuální, který posiluje právě tu vizuální komunikaci. Proč tedy mluvit o disciplíně vizuálních studií, když bychom si mohli vystačit například s teorií komunikace? Abych tady tohle téma, ten nudný úvod, zhrnul a ukončil. Protože ta komunikace, vizuální komunikace, není jen komunikací, není to jenom přenášení sdělení prostřednictvím obrazů. Souvisí to taky s technologickým stupněm kultury, což se v případě dějin umění třeba nebo estetiky zhodnocuje, estetiky ještě asi výrazněji, zhodnocuje trošku hůř. Souvisí to se společenskými podmínkami, které dost často vůbec nejsou předmětem zkoumání těch tradičních oborů, které se věnují vizuální kultuře. Má vztah ke světu umění, k politické situaci, k ekonomické situaci. Obecně prostě souvisí s danou kulturou a stavem lidského poznání. Výhodou tady taky je ta zmiňovaná pluralita teorií, tedy jakýsi soubor nástrojů pro kritické myšlení a akci prostřednictvím různých pojetí, které vám ty teorie dávají, lze dospět k tomu novému vztahu k vizualitě a jejímu praktikování ve společnosti. To byl
terminologický, teoretický úvod. Doufám, že jsem vás příliš neotrávil. A pokud jo, tak se omlouvám. Ale myslím si, že byste asi, nevím, pokud u vás byly věci, které znáte, které už máte dávno zažité, tak se omlouvám ještě jednou. Ale jelikož, jak jsem pochopil, tak to bude asi jediná teoretická přednáška, tak jsem si říkal, že by vás toho neměl ušetřit. Pojďme teď tedy k tomu, co se tak strašně Honzovi líbilo u kafe. Doufám, že tady ten efekt kavárny se nám podaří přenést i sem. A tím je zrození obrazu. To zrození obrazu můžeme chápat jako jakousi součást vývoje médií, vizuální komunikace. Kde to všechno začalo, to je samozřejmě neřešitelná otázka, jak to tak v humanitních vědách bývá. Víme asi kdy, ale co vůbec netušíme a nemůžeme definitivně říct, je proč. A tady takový pěkný citát. Neexistuje větší archeologická hádanka než podzemní umění mladého paleolitu v západní Evropě. Průzkumník, který se skrčí a bude se v naprosté tmě plazit úzkou podzemní chodbou víc než 1 kilometr, bude klouzat po bahnitých březích a brodit se vodami temných jezer a skrytých řek, aby na konci své nebezpečné výpravy našel malbu vyhynulého hunětého mamuta nebo mohutného hrbatého bizona, už nikdy nebude tím, kým byl na jejím počátku. Zablácený a vyčerpaný bude hledět na nekonečnou teru inkognitu lidské mysli, to píše jihoafrický profesor David Louis Williams, odborník na skalní umění z doby kamenné. Jeho kniha Mysl v jeskyni před 4 lety vyšla česky, možná před 3, byla taky oceněna americkou historickou asociací. Jak už jsem říkal, nevíme. Tak jako nevíme, jak vznikla řeč, nevíme, jak vzniklo umění a nevíme, jak vznikla vizuální komunikace. To málo, co víme, je znesnadňováno ještě interpretací, kterou můžeme použít na tato díla, která se nám zachovala. Ernst Gombrich, jeho slavná knížka Příběh umění, se tady tomu věnuje, když mluví o umění primitivních národů, které si můžete běžně dovést ze svých výprav do exotických zemí. V této fázi, kdy primitivní umění bylo vlastně jediný dojem umění, mělo umění úplně jiný význam, než mu přičítáme dnes. Nebyl to objekt potěšení, vizuální rozkoše, nebo politicky motivované akce, tak jak umění dneska chápeme. Nebyl to předmět v galerii, doma v obýváku, nebo v jeskyni, nebo ve stanu z bizonní kůže. Nezvyšovalo váš společenský status, ani neskrášlovalo. Dobře patrné je to třeba na architektuře, kdy to se dochovalo dodnes, i ty nejkrásnější budovy musí mít nějaký účel, který je tam tou nejsilnější, nejdůležitější věcí, k něčemu se používají, posuzují se podle své funkčnosti. Přesně tak se můžeme dívat na to nejstarší umění. Posuzovalo se podle své funkčnosti. Obrazy, sochy, drobné řezby, kresby, to všechno lidé nepovažovali za nějaké za umělecká díla, ale za předměty s určitou funkcí. S jakou funkcí zase nevíme. Můžeme spekulovat, nevíme to přesně, nemůžeme si být jistí. Ten často užívaný pojem primitivního umění, který se tady objevuje, neoznačuje v případě těchto našich předků nebo v případě těch přírodních národů jejich jednoduchost. Často mají mnohem komplikovanější způsob myšlení než my. Nejrůznější teleologická vysvětlení o vzniku světa a vesmíru. Jo. Představte třeba jenom pračeta, vymyslet, že vesmír je unášen na hřbetě obří želvy, nesou ho 4 sloni, kteří se pohybují po mléčné dráze, aby se někde na moři, teda na břehu, na pobřeží želva nakladla vejce a tak dále. To je poměrně komplikovaný systém. No. Mnohem jednodušší je říct, že máme slunce, které je středem naší galaxie, kolem se otáčí planety. Takhle je to u těch přírodních národů taky. Jo. Si jste třeba někdy četli ty indické mýty o tom, jak Višnu a Kálí a já nevím, kdo všechno, co všechno spolu podnikali, aby se zrodil náš svět. Tak asi víte, o čem mluvím. Takže tyhle primitivní národy jsou primitivní v jiném slova smyslu, než si často představujeme.
To primitivní odkazuje na jakousi větší blízkost ke stavu, z něhož se lidstvo vyvinulo. Není to jednoduchost. A u těchto primitivních národů neexistuje rozdíl mezi budováním něčeho praktického a uctíváním model. Zase příklad. Stavíte si chatrč. Chatrč si dneska, když ztroskotáte na pustém ostrově, který by klidně mohli obývat nějaké přírodní národy, postavíte proto, aby vám nepršelo za krk. Příslušník primitivního kmene by pravděpodobně s vámi souhlasil, ano, stavím si chatrč proto, aby byl chráněn před deštěm, větrem, sluncem a dalšími přírodními živly a prvky. Ale zároveň je to taky ochrana před duchy, které tyto živly přivolávají, sesílají. Bůh deště, sesílá déšť, vy se chráníte před deštěm a zároveň před tím bohem deště. Chráníte se před větrem, chráníte se zároveň před duchem, který vítr způsobuje. Takže modly, což může být v tomhle příkladu i ta chatrč, ochraňují před jinými mocnostmi, které jsou stejně skutečné jako přírodní síly. Obrazy a sochy tedy působí jako kouzlo. To je důležité vědět. Až se budeme bavit o těch hypotézách vzniku obrazu, tak si to připomeňte. Nevíme to přesně, je to prostě věc, o které máme málo informací, kterou nedokážeme rozlišit. Takže primitivní národy nepovažovali obraz za něco, co zkrášluje, na co se člověk rád dívá, ale za cosi mnohem mocnějšího, za něco, co se používá. Vidíme to vlastně i do dneška. Nejčerstvější příklad je asi olomoucký řidič MHD, pan Smetana, který politikům přikresloval tykadla. Tam můžeme vidět jakýsi pozůstatek té magické víry v sílu obrazu. Jednak to, že jim přikreslili tykadla, tak pro něj je jakýmsi vyjádřením toho, že obraz působí. A jak se ukázalo, tak mu způsobil teda odsouzení. Víte, že je to pravda, že obraz skutečně působí v tom reálném světě. A taky politici se proti tomu hájili, ODS, kromě té hmotné škody, kterou teda vyčíslili na nějakých 15 tisíc, je tam ten aspekt zesměšnění, tedy něčeho, co souvisí tady s tím účinkem obrazu. Překreslování billboardů před volebními kampaněmi, to už je folklorem, jo. A zase vidíme prostě tu ten pozůstatek transformovaný do satiry, vtipů, nadsázky, ale přesto všechno pořád ještě pozůstatek v magickou moc obrazu. Nakreslíme paroubkový knír a najednou už to nebude zlý pán, ale veselý strejda. Nasadíme Langrovi tykadla a hele brouk. No. Stejně tak, což asi ještě se vás netýká, naštěstí mě taky ne, ale viděl jsem to ve filmu, když se lidi rozvádějí, tak si rozstříhávají společné fotky. Jakoby tím, že se odstřihnou od toho druhého, vyjadřovali na tom obrázku, tak vyjadřovali touhu, přání, aby se to též stalo ve skutečnosti. Když, představte si zase, máte před sebou fotografii a někdo vám dá příkaz, vypíchněte tomu člověku špendlíkem oči. Asi je to úplně jiná situace, než by vám někdo řekl, někam ten špendlík do té fotky zapíchne. To, že vypíchnete oči, tak je, možná se pletu, možná ne, ale tvrdí se, a já to tak cítím podobně, tomu zobrazenému oči je přece jenom trošku jiný kafe, než kdybych píchl někde jinde tím špendlíkem. Takže tady to rituální vystřihování, pálení, trhání, propichování fotografií je jakýmsi přetrvávajícím pocitem, že cokoliv se stane fotografii, cokoliv se stane tomu obrazu, stane se i člověku, kterého zobrazuje. V tradiční lidové kultuře máte vynášení morany, upalování pana K.K.F. Foxe. To všechno jsou jakési pozůstatky toho spojení obrazu s praktickým konkrétním účinkem. Spojení mezi skutečností a obrazem. Tohle zase slouží jako jakýsi úvod, odrazový můstek k tomu, abychom se vůbec mohli zeptat, kde se vzalo to zobrazení, kde se vzaly ty nejstarší vizualizace informací, kterými jsou jeskyní malby. A možná než položit si otázku, kde se vzaly, by bylo na místě zeptat se, jak vůbec lidé přišli na to, že mají malovat.
Klasická hádanka, co bylo dřív, slepice nebo vejce? Jak mohli lidé začít malovat, když nikdy předtím neviděli obraz? Měli zkušenost s trojrozměrným světem. Znali koně, viděli koně. Znali mamuta, viděli mamuta. Ale jak přišli na to, že ho můžou přenést do dvourozměrné plochy? Nevím, jestli si to dokážete představit, co to bylo za myšlenkový skok. Dneska nám se zdá, že i ty nejmenší děti velmi rychle začnou kreslit a tak kreslí panáčka postavičku. Takže to přece nemohl být problém pro ty kromaňonce, kteří přišli s tím, že začali kreslit. Ale děti jsou dneska od nejútlejšího věku obklopení dvourozměrným zobrazením, takže pro ně je to součást toho jejich světa. Tady ne. Tady máme neandertálce, tady máme lovce mamutů, kteří znali jenom tu trojrozměrnou skutečnost a najednou z ní měli udělat 2D. Těch vysvětlení, jak se to stalo, je několik, jsou v podstatě čtyři hlavní. Ale nedokážeme asi zase rozhodnout, které z nich je to pravdivé. Co můžeme říct, je, kdy se to stalo. První zobrazení se objevují v době mezi 30 až 40 tisíci lety před naším letopočtem. Souvisí s příchodem Kromaňonců do Evropy. Kromaňonci už znali jakési primitivní zárodky sochařství, rytí, malování, zdobení těla. Pravděpodobně taky měli něco jako hudbu a užitý design. Zdobení předmětů denní spotřeby. O Kromaňoncích se nám dochovaly především jejich kýše. Které stavěly z kamenů, kostí, šlach, větví a kůží. Zachovaly se po nich taky jeskyní malby, hlavice oštěpů, řezby, zbytky nástrojů. To všechno nám ukazuje, že si uměli vyrábět třeba taky oděvy a přizpůsobovali si velmi výrazně ten vizuální svět kolem sebe. Dokonce se předpokládá, že kolem roku 15 000 před naším letopočtem vytvořili první kalendář. Jeskyní malby, to je to, co nás nejvíc zajímá, protože tam je vlastně ten počátek všech vizualizací. Jeskyní malby jsou malby na skále, v jeskyních, na zdech, stropech. Obvykle se datují do těch prehistorických dob, zase s tím datováním je problém. Podle těch odhadů, které platily až do 80. 90. let 20. století, první jeskyní malby vznikaly někdy kolem roku 20 000 před naším letopočtem. Je datován třeba 17,5 tisíce let před naším letopočtem, 16 tisíc a tak dále. V roce 1995 se objevila jeskyně Chove a její jeskyní malby a najednou bylo nutné celý tady tu dataci přehodnotit a ukázalo se, že ty malby jsou pravděpodobně ještě jednou tak staré, že jsou staré, že pocházejí z doby někdy mezi 32 až 30 tisíci lety před naším letopočtem. Mezi ty nejstarší dochované zobrazení patří, kromě těch prvních náčrtků na zdech jeskyní, taky třeba otisky prstů v hrnčířské hlíně. Negativní obrazy rukou, které jsou použité jako šablony. Ty dokonce pochází snad až z doby 40 000 let před naším letopočtem. Našli se v jeskyni Castillo ve Španělsku. Ale jako 40 000 nějaký rok sem, rok tam, to asi není tak důležité. Každopádně někdy v tomhle období, které označujeme jako Seletien, se objevují ta nejstarší výtvarná díla lidstva. Kolem toho roku 30 000 už se pak objevují velmi propracované malby a kresby, sugestivní, realistické zobrazování zvěře z dílny lidí doby ledové. Nejčastějším námětem těchto maleb jsou divoce žijící zvířata, bizoni, koně, zubři, jeleni. Asi jste viděli všichni nějaké obrázky z Laskou a Altamiry a podobně. Asi jste četli lovce mamutů, mamutíka, bebeřáka, poučema a tak dále znáte. Takže nejsou to pro vás jenom informace, které proplouvají, ale máte zatím nějaký vizuální, máte zatím nějakou vizuální představu. Malby byly prováděny už v té době zajímavou technikou, buď foukáním, nanášením barvy trubičkou, tedy rozžvíkali jste
nějaký minerál, který barvil, například mangan, oxid železa, červený nebo žlutý okr, hematit, uhlí a další. Pokud jste rozvíkali a pak jste teda naplácali prstama nebo nafoukali trubičkou na tu skalní stěnu. Používali se dokonce takové věci, jako jsou kousky kůže, jako šablona. Používali se zhruba od roku 15 000 před naším letopočtem štětce z bizonních chlupů a podobně. To všechno taky umožňovalo odstíňování barvy, která zase umožnila vytvářet poměrně komplikované vzory, překrývání rovin, modelaci figur a tak dále. Zvířata byla v té době nejčastěji zachycována v poloze, která pravěkému umělci připadala pravděpodobně zase nejúplnější. Je to od interpretace, není to fakt. Tedy zvíře ze strany, abyste zachytili největší hmotu, čtyři nohy, kopita a rohy byly ze předu zase. Tedy pohledem z více úhlů bylo dosaženo nejnázornějšího zobrazení. Známe to později z egyptských maleb, z egyptských hieroglyfů, kdy člověk stojí z profilu, ale dívá se vám třeba do očí a podobně. Realistický styl i schematické zobrazení můžeme považovat v tomhle případě za jakési první použití znaku, tedy důkaz abstraktního myšlení tehdejších lidí, což je zase důležité. Bez abstraktního myšlení bychom nebyli schopni dneska číst žádné vizualizované informace, ani pravděpodobně číst. Taky se tam zase důkaz, že už tehdy lidé mysleli abstraktně a rozuměli symbolům a znakům, může být to, že kolem těch zvířat zobrazovaných, například zvířata z Lasko, se objevují neurčité tvary, tečky, zhluky rovnoběžných čár nebo protínajících se čár. Jaký měli smysl, zase nevíme. V této době se taky objevují počátky sochařství, což se ještě sluší dodat, abyste nezískali mylný dojem, že jde jenom o jeskyní malby. Kosti, oblásky, tvary skaliska, to všechno se několika vrypy dalo přizpůsobit a zdůraznit tak podobu se zvířaty nebo ptačí podobou. To je taková ta hra s tvarem mraku, kdy si lehnete a hádáte, co by to mohlo být. Tak, takhle podobně to působilo, fungovalo u těch našich kromaňonských předků. Náznaky stavitelství, o tom už jsem mluvil. Jeskyní malby jsou tématem, které se táhne celým 20. stoletím. Byť samozřejmě o nich lidé už věděli, jak se ukazuje, tak nejpozději v období renesance. Protože v některých těch jeskyních bylo vedle těch neolitických maleb nalezeno také písmo renesančních gentlemanů, kteří se spouštěli do temných jeskyní, aby dokázali svou odvahu a podepsali se tam. Ale vážně se o nich začalo uvažovat, vážně se nimi začali akademikové zabývat až po roce 1879, kdy hrabě Soltuola, respektive jeho dcera, v roce 1879 objevila jeskyně Altamira známé zobrazení bizonu. De Sotuala se nesetkal s příznivým přijetím, když tvrdil, že to jsou pozůstatky těch pravěkých obyvatel Evropy. Vysmáli se mu prakticky všichni, což ho natolik šokovalo a otrávilo, že za několik málo měsíců po zveřejnění publikaci svého objevu právě pod vlivem negativní kritiky umírá. Jeho dcera pak celý život se snažila očistit otcovo jméno, který byl nařčen z toho, že to je šarlatán, podvodník, že naletěl nějakému obřímu žertu, že to jsou malůstky dětí a tak dále, tak dále. Jak se pak ukázalo velmi rychle během 20-30 let, tak De Sotuala zemřel skutečně, měl pravdu, byly to skutečně jeskyní malby neolitických obyvatel Španělska a další části Evropy. A už počátkem 20. století nastal obrovský boom ve výzkumu jeskyních maleb. Věnovali se mu nejrůznější lidé, kromě těch schudlých šlechticů nebo bohatých šlechticů, také třeba kněží. A objevují se první teorie, které se snaží vysvětlit, jak se vlastně ty malby objevily na světě, kdo je vytvořil, co tím chtěl říct, co tím chtěl sdělit.
I ty nejstarší malby jsou považovány za důkaz, že člověk o sobě vždycky chtěl a chce zanechat nějakou stopu, podepsat se na světě kolem sebe, poznamenat si ho, označkovat si ho. Můžeme tady tedy vidět dvojí základní pohnutku umělce. Sám sebe promítnout do světa zanecháním vlastní značky a ovládnout svět tím, že si jej osvojí. Tak se to alespoň tvrdí, že to je ta, to byla jedna z toho, jedno z těch vysvětlení nejstarších jeskyních maleb. Jeho součástí bylo tedy, když se někdo zeptal, jak je možné, že lidé začali malovat, že začali vytvářet to dvojrozměrné zobrazení, že je napadlo nakreslit mamuty, odpovědět stejně tak, jako malujeme dnes. Dnes kreslíme věci, které vidíme kolem sebe, krajinky, zátiší, politiky. A stejně tak pravěcí lidé kreslili to, co vidí kolem sebe. Děláme to my, dělali to naši předkové. Ale, asi tušíte, že tady je problém, zatímco my dnes malujeme úplně všechno, co nás obklopuje, tak naši předkové malovali pouze zvířata anebo ornamenty. Nemalovali rostliny, nemalovali v podstatě až na výjimky sami sebe a tak dále. Takže tahle teorie asi neobstojí v tom vysvětlení, kde se jeskyní malby vzaly. Průzkumníci tedy začali spekulovat dál, jak by to mohlo být. A přišli s vysvětlením, které se jevilo velmi pravděpodobné a prakticky téměř celé 20. století bylo tím nejrozšířenějším přesvědčením. Tedy, že jeskyní malby, a pravděpodobně ho znáte i vy, že jeskyní malby představují jakýsi nejstarší pozůstatek víry v moc obrazu. Že primitivní lovci se domnívali, že když svou oběť zobrazí, ta jim podlehne ve skutečnosti. Když zobrazí úspěšný lov se odehraje taky ve skutečnosti. Tedy, že v případě jeskyních maleb šlo o nějakou vizuální komunikaci, která nebyla určená lidskému divákovi, ale komunikovala s duchy či přímo se zvířaty, se světem někde mimo člověka. Souviselo to s vírou ve spřízněnost zvířat s lidmi. Už Jiří Bartoška v osadě Havranu věřil ve spřízněnost s těmito ptáky a tak dále. Romulus a Remus, mýtus o založení Říma, zase spřízněnost zvířaty, čili je to věc, která se objevuje v lidských dějinách permanentně. Kmenové obřady, které pracují tady s těmi zvířecími prvky, zase jak bylo zdokumentováno studiem kultur, které přežijí dodnes, tak tím, že si nasadíte zvířecí masku v rámci tady této kultury, splýváte s tím zvířetem doopravdy, tedy už nejste Franta ve vlčí kůži, ale jste vlk Franta. Podobně taky funguje vůdu, jo? Takže ta primitivní, jednoduchá, tedy ne primitivní, no, to, co jsem říkal o slově primitivní, víra v moc obrazů. Tyto domněnky právě podporuje studium přírodních národů, které probíhalo paralelně tady s tím výzkumem jeskyních maleb ve 20. století, s výzkumem tichomorských národů a podobně. Tam takovou víru můžeme vidět, můžeme tam spatřovat, že takhle nějak to skutečně pro ty domorodce funguje. Dosud existují různé národy, primitivní národy, které ryjí obrazce do skal a tím vyvolávají kouzla, co se týká třeba Austrálie. Vědec, badatel Salomon Reinach, který využil právě tady tuto podobnost, tedy podobnost mezi tím zobrazením dochovaným z neolitu a zobrazením, která se nám daří nacházet u těch přírodních národů i dnes, aby formuloval hypotézu, že ty jeskyní malby jsou vírou v kouzelné zmnožení živočichů, jakousi modlitbou za plnější břicha. Mezi nejvýznamnější propagátory tady této teorie, které se taky někdy říká teorie lovecké magie,
patří francouzský farář Henri Breuil. Ten poměrně jednoznačně formuluje, že jde o loveckou magii, tedy jeskyní malby je polovecká magie, která měla zajistit větší úlovek. Umělec zde funguje jako jakýsi kouzelník, který kreslí siluety zvířat ve snaze získat moc nad kořistí, ovlivnit úspěšný lov, nebo taky z jiných mytických či náboženských důvodů. Pod jiné mytické náboženské důvody si dostaňte cokoliv. Kdyby to náhodou nevyšlo s tím lovem, tak ten jeskyní může být něco jiného. Zase, stejně tak jako v případě té první hypotézy o vzniku obrazu, tedy té prosté nápodoby, se taky tady objevuje problém. A to takový, že snaha ovládnout zvíře prostřednictvím obrazu je ve spojení s nalezenými nástroji, oštěpy, šípy, možná. Proč ne? Ale nevysvětluje to všechno. Nevysvětluje to, proč tito lidé, obyvatelé jeskyních komplexů, kreslili taky lva nebo medvěda, které nejedli. Dobře, zase byste mohli v rámci těch jiných náboženskomitických důvodů říct, že je kreslili jako způsob ochrany před nimi, aby nebyli sami sežráni, tedy nejenom sežrat, ale nebýt sežrán. Ale už vůbec to nevysvětluje, proč společenství, která kreslila mamuty a bizony, se stravovala byla na antilopách třeba, nebo na jelenech, což se podařilo prokázat z archeologických průzkumů těch jeskyní. No. Na stěnách máte nádherné mamuty, ale kosterní pozůstatky odkazují jenom na ty jeleny. Takže proč malovali? Můžete říct, že ta magie nefungovala, ano. Prostě se jim to nikdy nepodařilo namalovat správně, ale asi cítíte, že takové vysvětlení by vás neuspokojilo. Tedy rozpor mezi tím zobrazovaným a skutečně loveným. Na další rozpor poukázal známý strukturalista a lingvista Claude Lévi-Strauss, který tvrdil, že některá zvířata v těchto jeskyních jsou zobrazována taky nejenom proto, že byla dobrá k jídlu, dobrá k lovu, ale proto, že bylo dobré na ně myslet. Jeho hypotézu o tady té dobrosti některých zvířat, která se nemusí nutně stát součástí jídelníčku, potom rozvíjeli další strukturalisté, tady už se dostáváme k tomu třetímu vysvětlení o původu jeskyních maleb, kterým je pokus vysvětlit ty jeskyní malby strukturalisticky. Tedy ne jako jednu jednotlivou malbu, ale jako jakýsi systém, jakýsi větší celek, který takhle funguje. Tenhle pokus se připisuje francouzskému strukturalistovi André Leroy-Guranovi, který pozbíral a analyzoval obrazce ze všech známých lokalit. Vemte si, co to muselo dát práce. Jenom to všechno projít a nakreslit. A neposuzovali je jako jednotliviny, no a práce navíc. On si je zakresloval v rámci jejich rozložení v rámci těch jeskyních komplexů. No. Na základě toho rozložení usuzoval na spoustu různých věcí. Na základě toho, že sledoval celou kompozici rozmístění v pozemních komplexech a na základě nevysloveného předpokladu, nebo možná i vysloveného, že mentalita pralidí byla stejná, už tehdy byla stejná jako ta naše, tak rozčlenil kresby zvířat do 4 tříd, důležitých tříd, jo. Mytické zvíře s pozitivními, negativními účinky, jídlo, zvíře jedlé a nejedlé, můžete si vymyslet klasifikaci, jakou chcete. A podobně i ty abstraktní tvary, obrazce, harpunovité značky, tečky, přečmrkané čáry, to všechno rozdělil do dvou základních kategorií. Jestli jste obeznámeni se strukturalismem, už si tušíte, kam to vede. Ano, jsou to binární opozice, protiklad mužského a ženského principu, tedy úzkého a širokého, v případě těch jeskyních prostor, zobrazení potom tady těch teček. Což je neuvěřitelné, že skutečně strukturalismus funguje úplně všude. Dle jistých pravidel, které se mu tam prý podařilo najít, a jejich velmi volného autorského výkladu, se podle Leroy-Gurana ve všech těch jeskyních
opakoval určitý vzorec, jakési předpověditelné schéma. Tedy, že v afotické části jeskyně byla zvířata, nevím, tuším, nebezpečná, hned u vchodu byla zvířata přátelská, v centrální části zhromažďování byla zvířata jedla a tak dále, tak dále. Těch pokusů, jak strukturalisticky uchopit jeskyní komplexy a jich malby, byla celá řada. Taky tady se objevil problém. Leroa Gurhanovi vrazila kudlu do zad jeho vlastní strukturalistická kolegyně Annette Laming-Emperérová, která rozpracovala podobný dualismus, ale zásadně se tedy nedokázali tito dva zhodnout na tom, zda vymalovaní koně, kozorožci či volové symbolizují mužský nebo ženský princip, kteří z nich symbolizují tu mužskost a ženskost. Takže tam jako ten výzkum a ta strukturalistická interpretace trošku začala drhnout. Nikdo z nich nedokázal přinést přesvědčivý argument, proč by to mělo právě tak. A navíc tím pořád není zodpovězený jako ten základní motiv, proč vlastně by začali malovat. Jo? To, co to všechno mělo znamenat, to už je až ten druhý krok. A pořád se nevědělo proč. Jiný pokus o vysvětlení, který by možná souvisel tady s tím strukturalistickým vysvětlením, se přičítá v 80. letech 20. století Jegoru Reznikovovi a Michelu Dovoázovi. Jejich velmi nekonvenční jeskynní výzkum mě tedy fascinuje. Zkoumali komplexy v oblasti Ariège a tito dva pánové při svých výzkumech nic nehledali. Jenom těmi jeskyněmi procházeli a u toho si zpívali. A na základě toho, kde to znělo nejlíp, kde ten zvuk nejlíp rezonoval, kde byla nejlepší, nejjasnější ozvěna, se teprve podívali kolem sebe a zjistili, že právě v těchto místech se skrývají ty největší, nejkrásnější malby nebo rytiny. Takže došli k závěru, že hudba ty jeskyně oživuje. Představte si to, jo, máte to mihotavé světlo nějakých lamp z podkožního tuku nebo loučí, do toho vám zní právě ty kostěné flétny, světlo se mihotá, odráží od těch skal, vystupují a mizí z ní zase v izoni. Do toho zní monotónní neolitické vrumlání nebo ječení. Takže máte kulturní místo svatyni, jako když vyšije. Může to být iniciační středisko pro danou oblast, může to být hospodářské centrum, kde se přináší část úlovku. Může to být kulturní zázemí, může to být cokoliv. Každopádně by to mělo být místo s vysokou důležitostí pro daný kmen, daný region. Takže víme, jak to asi vypadalo, ale zase pořád nevíme, proč. A tím se dostáváme k čtvrtému a zatím poslednímu vysvětlení tady těch jeskynních maleb, kterým je pokus o neošamanistické uchopení tohoto tématu. V roce 1986 s tím přišel jihoafrický antropolog a nevím co ještě, David Louis Williams. V tomto roce v časopise Current Anthropology zveřejnil svou studii, kde se pokoušel vysvětlit jeskynní malby právě na základě neošamanismu. Později podpořili další archeologové, například Jean Klotz a podobně. David Louis Williams je právě autorem té v úvodu citované knihy Mysl v jeskyni. V níž rozpracoval svůj článek do hutné vychle. Tady to čtvrté neošamanistické vysvětlení je jakýmsi pokusem, jakousi alternativní moderní teorií, která je založená zase částečně na studiu současných společenství lovců a sběračů, ale s vědomím toho, že tam existuje jakási myšlenková propast. David Louis Williams přichází s tím, že jde v případě jeskynních maleb, jde o díla kromaňonských šamanů, kteří, jak ta díla vznikly? Šaman zaleze do hluboké temné díry. Jo, já jsem ještě zapomněl říct jednu věc. Proč vlastně nebyla přijata ta krásná interpretace s tím zpíváním v jeskyni? Protože dost často se ty nejzajímavější, nejrozsáhlejší jeskynní malby objevovaly na místech, která byla prakticky nepřístupná. Tedy na takových místech, kde se nevešlo třeba víc než 5 lidí, čímž padá teze o tom, že jde o nějaké kulturní středisko, 5 lidí je dost málo na nějaký pořádný kult,
A dost často se k ním lidé prakticky nemohli skoro ani náhodou, skoro ani záměrně dostat, že šlo fakt o místa, která byla objevena víceméně náhodou, špatně přístupná, nijak velká. Takže neznělo tam hezky zpívání v takových temných dírách a chodbách. Tady s tímhle se David Lewis Williams dokázal vypořádat. Právě tvrdil, že tady ti kromaňonští šamanové do těch hlubokých temných děr lezli schválně, symbolizovalo to pro ně jakousi pout do hlubin. V těchto dírách, v těchto temných prostorách se uvedli do tranzu, do změněného stavu vědomí, do jakéhosi halucinačního stavu myslí. Nemuseli k tomu používat ani žádné přírodní preparáty, protože lidská mysl, pokud je dlouhodobě deprivována, stavená absenci podnětu, tak si ty halucinace, asi aby se zabavila, začne vytvářet sama. Takže jestli jste četli, teď se třeba hodně experimentuje s tím, že strávíte nějakou dobu zavření v temné místnosti v rámci nějakého hlubšího sebepoznání a zpytování svědomí, tak tito lidé, kteří to podstupují tady dobrovolně za různými účely, tak mluví dost často o tom, že po určité době, pokud jsou vystaveni v takovém prostředí smyslové deprivaci, tak vidí věci, které nejsou, lidi, kteří jsou mrtví a podobně, místa, která leží daleko od ní. Takže tahle divná místa, divné temné díry právě přispívaly k tomu transu. No a pokud se k tomu přidali ještě nějaký lišejník nebo houby, tak samozřejmě ty halucinace byly ještě silnější. A v těchto změněných stavech vědomí, v těchto podivných místech, tito šamanové malovali své vize. David Lewis Williams tomu nabízí velmi krásné vysvětlení analogii s africkými kmeny křováků, sanů, které mimochodem najdete v tom dokumentu, na který jsem odkazoval na začátek, včetně toho, že vám to poví sám autor na místo mě, tedy David Lewis Williams, který sedí mezi křováky a vypráví, jak na to přišel, jak se mu to všechno propojilo, jak to objevil. Působí nesmírně suverénně a přesvědčivě, takže sám vypadá tak trošku jako šaman. Tito šamani, kromaňonští, malovali své vize s pocitem, že pravděpodobně s pocitem, vedený zase na základě té analogie s těmi křováky, že malují mimo jeskynní chodby, že jsou v jakémsi spojení s duchovním světem. V té době už totiž homo sapiens, mezi které kromaňonci patří, s duchovnem pracují, na rozdíl od neandertálců, kteří, těžko říct, jak na to věci přišli. No. Ale tvrdí se, že neandertálci prostě ještě koncept duchovního světa neměli, kromaňonci ano. David Lewis Williams tady právě tu paralelu s těmi současnými křováky ilustruje prakticky. Nick Spivey, který je průvodcem celého toho seriálu, se sám zúčastní jednoho takového šamanského rituálu a pak se ptá toho šamana, jako, co vlastně dělá při tom rituálu. On mu říká, no tak já léčím lidi, když mají nějaký problém, tak za mnou přijdou, já se uvedu do toho tranzu, odejdu do té duchovní sféry, protože věříme, že všechny fyzické problémy způsobují problémy v duchovní sféře, a tam ten problém vyřeším, a pak se vrátím a člověk se uzdraví. No a takhle Lewis Williams přišel na tu paralelu s tím, že něco podobného mohli vykonávat ti neolitičtí šamani. Tedy, že cestovali do toho duchovního světa, někam mimo, někam jinam. To všechno, znovu si představte tu temnou díru, která opravdu je cestou někam jinam. Aby tam komunikovali se svými předky, se svými ochránci, se zvířaty, které pro ně měly zásadní důležitost. U těch křováků, u těch sanů, to dokazuje zase na jejich skalních malbách, které pocházejí z doby zhruba před 200 až 300 lety, než je britští kolonizátoři přesídlili z Drakensbergu, kde v Jihoafrické republice, nebo území dnešního Jihoafrické republiky žili, tak vytvořili řadu takových skalních maleb.
o nějakých 30 tisíc let později než tady neolitičtí umělci. Ale ty malby jsou v podstatě k nerozeznání podobné, takže proto ten Louis Williams přišel tady s tou hypotézou, že i ten původ, to vysvětlení by mohlo být podobné, že tkví v tom duchovním světě. No a pro ty křováky byla nejdůležitější zvěř antilopa. A co asi malovali v tom tranzu? Nejčastěji antilopy. Takže z toho zase vyvozuje, že zvíře, které mohlo být tím kmenovým, totemovým zvířetem, se pravděpodobně bude nejčastěji objevovat v těch jeskyních malovách. Louis Williams samozřejmě se snaží tady tohle vyargumentovat, podložit hodně detailně, a tak si na pomoc bere neuropsychologii. Například, jo, tam ve spolupráci s neuropsychologi rozvíjí ten koncept těch halucinací ve smyslové deprivaci. Bere si na pomoc taky studium šamanských kultur, zabývá se třemi stádií halucinací, zabývá se změněným stavem vědomím jako takovým, přičemž ale dost často velmi výběrově jenom vyzobává to, co se mu hodí z těch vědeckých disciplín. No a tady už přecházíme teda ke kritice tady té jeho koncepce, která by mohla být tím nejlepším možným vysvětlením, protože odpovídá tak, jak se to povídá o vědě. Nejlepší teorie, nejlepší myšlenka je ta, která vysvětlí jev do nejvíce detailů. A ta teorie, s kterou nabízí Louis Williams, toho vysvětluje nejvíc, přičemž tam není v podstatě ani nic moc zbytečného, takže by obstála i řez okamovou břitvou pravděpodobně, nikoli okamurovou. Ale zase má své kritiky, má své odpůrce. Ti mu právě vyčítají tu výběrovost, tu selektivnost, jo? Že si bere jenom to, co se mu hodí, a na ta problematická místa neodpovídá, přeskakuje je, nezajímá se o ně. Takže někdy připomíná ty šamanistické bestsellery typu Kosmický had. Na rozdíl od Jeremyho Narbyho, který je autorem toho Kosmického hada, ale Louis Williams naštěstí v těch vizích nehledá hady, šroubovice, DNA a podobně, ale vysvětluje, že ty chodby, komory jsou jakýmsi útrobami podsvětí toho duchovního světa. Kdo do nich vstupuje ve fyzickém a psychickém smyslu, se ocitá v podsvětí. A tím, že je tam zároveň duchovně i fyzicky, tak se mu ty duchovní prožitky zhmotňuje. A tady se právě propojuje to, že jako léčitel, který jste v tom duchovním světě, komunikujete s mocným patronem v té vizi, kterou máte, a ta vize je dvourozměrná. Jo? Takže tu dvourozměrnou vizi si promítnete na sebe před na tu skálu, zachytíte ji, uchováte ji v čase a máte první dvourozměrný obrázek. Jako už možná. Takže tohle je to vysvětlení, které nabízí Williams. Zní to velmi dobře, zní to z pohledu toho vysvětlení velmi logicky. No. Ale je to prostě jenom spekulace. Krásná, barvitá, poetická, ale nikoli definitivní. Možná se za pár let objeví někdo ještě kreativnější než David Louis Williams a přijde s nějakým dalším novým vysvětlením. David Louis Williams taky budí nevoli, protože působí velmi suverénně. Je si vědom toho, že je chytrej, je si vědom toho, že objevil věci, které předtím nikoho nenapadly, a nepřipouští nějak moc velkou kritiku, byť tedy si je sám vědom toho, že jde do jisté míry jenom o soudy spekulativní. Jeden z kritiků Davida Louise Williamse, Christian Zirkner z Univerzity v Erlangenu, poukazuje na problematický bod, když říká, že nevěří, že dva šamani v různých koutech Evropy namalovali pod vlivem halucinogenů téměř stejného bizona. Zdaleka není jediným skeptikem. Zase tady by si ale Louis Williams pravděpodobně povolal na pomoc současnou neurovědu, která operuje s pojmem tvarových konstant.
Nevím, slyšeli jste někdy ten pojem? Tvarová konstanta je strašně zajímavá věc. Pokud jste někdy měli migrénu, nebo jste byli na tripu, nebo vás někdo velmi silně praštil do hlavy, a pokusili byste se popsat to, co jste viděli, tedy spirálu, rej, hvězd, teček, světelných bodů, obrazce, tak byste s překvapením zjistili, že stejné věci vidí dva šamani z úplně jiného konce Evropy. To, co Cirkner považuje za problém, dokonce z jiného konce světa. Protože tady ty obrazce, které promítá lidská mysl v nějakém změněném stavu vědomí, jsou univerzální, jdou napříč všemi kulturami, napříč všemi dobami. Důkazem toho můžou být třeba petroglyfy, což jsou rytiny do kamene, další stádium vizuální komunikace, která takhle jasně jeskyní malby přecházejí do své poslední fáze, v níž mizí, kdy se hodně objevují plastiky, skulptury a podobně. Jejich součástí jsou petroglyfy, které už také slouží jako jakési značky, symboly, které o pár tisíc let později vedou k písmu. A ty petroglyfy jsou zajímavé v tom, že skutečně dva neznámí autoři z Austrálie, z Ameriky, kteří se nikdy nemohli potkat, nikdy si ani nemohli nějak sdělit svou myšlenku, vytvoří to tež. Vytvoří vlnovku, vytvoří spirálu, vytvoří trojúhelník. A zkoumání právě, neurologické zkoumání toho, jak funguje mozek, jak fungují lidské smysly, ukazují, že v našem mozku jsou určité tvary, právě ty tvarové konstanty, které jsou tomu mozku napevno vpáleny, v tom anglickém termínu se používá pojem hardwired, a ty jsou univerzální, ty jsou všude stejné. Takže pak si můžete říct, no proč by toho mamuta nemohli namalovat stejně, jo? Máme tady tvary, které jsou sdílené napříč kulturami. Můžete si to sami ověřit, nechte se od někoho praštit, nebo tedy sofistikovaněji navštívte nějakou neurologickou laboratoř, kde vám budou tady tento stav simulovat uměle a uvidíte, co uvidíte. Tady to téma jeskyních maleb uzavřu s tím, co už jsem říkal několikrát dneska. Jde jenom o spekulaci. Je to vysvětlení, které je možné, ale jak to skutečně bylo, asi nebudeme nikdy s jistotou vědět. Kolik máme času? 4 hodiny. Jo. Tak teď těch zbylých 20 tisíc let už jenom teda velmi rychle. A v podstatě už se omezím asi jenom na píčet, abych teda dostal tomu, co jsem slíbil. Tak po těch jeskyních malbách, mimochodem taky zajímavým způsobem končí jejich období v Evropě, kdy kolem roku 10 000 před naším letopočtem prakticky úplně mizí. Nebo ne prakticky, ale prostě úplně mizí. Neví se proč, co způsobilo vyhynutí umělců, mistrů jeskyních maleb, ale zase se objevuje nějaké vysvětlení, které vychází z archeologických průzkumů. Zhruba v té době, kdy mizí jeskyní malby, se totiž začíná formovat první skutečně rozsáhlá, obrovská civilizace nikoli už lovců a sběračů, ale zemědělců. Slyšeli jste někdy o tureckém nalezišti Göbekli Tepe? Já se přiznám, že já ne, až do jisté doby, kdy jsem se s ním setkal. Zatajuje nám to na katedře historie, zatajuje nám to na střední škole. Není se co divit, tohle se objevilo až někdy v koncem 90. let, takže se o něm ještě pořád moc nemluví, mimo tu odbornou archeologickou komunitu. Je to naleziště někde ve středním Turecku, které je charakteristické tím, že je tam velké množství pazourků, čili neolitičtí lidé tam měli po ruce velmi snadno dostupný materiál pro výrobu nástrojů. Říkám, 10 000 let před naším letopočtem, a pokud si pustíte ten druhý dokument z té série BBC, na který jsem odkazoval, jsou tam záběry z toho naleziště, jsou to neuvěřitelné věci. Jsou tam propracované plastiky, zvířata, která jsou zachycena do nejmenších detailů, ale už nejsou malovaná. Jsou to věci, které jsou vytesávány, vyřezávány do kamene.
Pravděpodobně tam v té době stál nějaký obrovský chrám, z něhož se dochovaly jenom zbytky. Masivní obrovské sloupy, které byly objeveny víceméně náhodou, pohřbené pod povrchem. Podařilo se taky najít místo, z něhož tyto slouby byly vysekávány, které je asi 5 km daleko od toho kopce, na kterém samotný chrám stál. Což archeology šokovalo, protože se najednou ukázalo, že aby něco takového bylo možné, tak se na tom místě musela koncentrovat obrovská masa lidí. Abyste takovou masu lidí uživili, už nestačilo lovit mamuty, kteří v té době už tady nakonec stejně úplně mizí. A jelenů by muselo být obrovské množství, tedy museli byste začít pěstovat obilí, chovat dobytek. A tak začali uvažovat tímhle směrem, ukázalo se, že skutečně tomu tak bylo, protože při analýze obilovin objevili nějakou část DNA, tomu moc nerozumím, a jak jsem koupil, tak prodávám, která dokazuje, že většina domestikovaných těch ušlechtivých plodin, obilovin typu ječmen, proso, má kořeny právě tady v téhle oblasti turecké, tedy tady v té oblasti Göbekli Tepe. Čili, že tady skutečně poprvé někdo cíleně začal pěstovat obilí. Právě proto, aby uživil ty stavitele toho chrámu obrovského. To jsou tedy ty jeskyní, konec jeskyních male, které přechází do těch kamenných rytin. A zase, pokud stavíte už takový obrovský komplex, musíte s těma lidma mnohem víc komunikovat a musíte s nima komunikovat o mnohem složitějších věcech, než jenom hele mamut, pojďme na něj. No? A takže musíte začít vytvářet nějaký už komplexnější systém jazyka a pravděpodobně velmi brzy budete potřebovat ty své pokyny uchovávat v podobě, vizuální podobě, která nebude odkázána na vaši osobní přítomnost. Proto ty petroglyfy, proto první značky, které vyjadřují počet, vzdálenost a tak dále. A proto už, vemte si, jak dlouho trvaly jeskyní malby, asi 20 000 let, a najednou během 5 000 let se dostaneme od jeskyních maleb až k písmu. Protože zhruba v tom období, zase uvádí se různé datace, někdy 3,5 000 let před naším letopočtem, někdy ještě starší, už v tom období začínají vznikat první nejstarší písemné systémy. Na východě, v oblasti dnešní Číny, se zhruba právě v tom období formují zárodky písma. Stejně tak egyptské říši, nejstarší hieroglyfická písma, a stejně tak sumerové, známé klínové písmo. Všechna tato písma mají společné to, že jde o... V jejich základech stojí piktogram. Co to je piktogram, to není asi třeba vysvětlovat. Máte ho všichni, když se podíváte na cedulky na tričku. Symboly údržby, to jsou piktogramy. Tedy jednoduchý obrázek, který odkazuje na činnost, pojem, předmět. Obrázky se podobají tomu, co označují. Z nich se zjednodušováním vyvíjí nejstarší protopísma, které pak v době tisíc let před naším letopočtem už vypadají v podstatě tak, jak je známe. Řecké písmo, římská písma, s tím pracujeme dodnes. Takže další významný skok v té vizuální komunikaci můžeme vidět tady v té oblasti písma. O jen několik málo set let později, čili o půl tisíce let později, se objevuje další zásadní prostředek vizuální komunikace. A tím je kodex, manuskript. To, co známe z raného středověku, tedy soubor svázaných listin do podoby, která umožňovala snadný transport, přepravu, snadné čtení, manipulaci s nimi, tak můžeme považovat za další zásadní milník. Pak se zase ku podivu dlouho nic nedělo, až do vynálezu knihtisku. Tedy ne, že by Gutenberg byl tím jediným, kdo přišel s pojetím mechanické reprodukce, ale on se údajně prý byli první Číňané, jako ve všem. Ale on tady tento vynález představil. V Evropě byly to dvě zásadní inovace. Jednak to, že začal pracovat s olověnými literami, jejichž výroba byla velmi levná, snadná a umožňovala způsobem, který rozpracoval jejich velký počet, takže mohl vysázet celou stránku, kde bylo třeba 30 písmenek A. Jejich litím dosáhl toho, že nebylo třeba ručně vyřezat. Zase existuje krásný dokument, jehož hlavním hrdinou je Stephen Fry, britský herec,
spisovatel a komik, který se vydává po Gutenbergových stopách do jeho rodného Mohuče a nevím, kam všude ještě po Německu cestuje. A jedna z těch scén ukazuje, jak pracné bylo tady v téhle fázi vyrobit jedno písmenko. Trvalo to skutečně jedno písmenko, jeden pracovní den, vyřezat ho z železa, vybrousit ho pilníkem. To, co Gutenberg vymyslel, to vidí z olova, byla velká inovace. Druhou velkou inovací bylo to, že ta písmena rozřezal na kousky, takže si je mohl poskládat, jak chtěl. Vydáme z knih tisku 1453, jo? Nejstarší kodexy a manuskripty zhruba kolem roku 500 našeho letopočtu. Takže tam máme 900 let díru, kdy se samozřejmě malovalo, máme za sebou románský slog, gotický slog, ale nic převratného, zajímavého, co by do té doby nebylo, známé jako vizuální komunikace, vizualizace informací se neobjevuje. Pak máme renesanci. Tam o tom se asi nebudeme nějak šířit, tam vydále z perspektivy a dalších zajímavých věcí. Mimo jiné, ale souvisí to s tím písmem, souvisí to s knihami, a to jsou národní jazyky, různá rukou psaná písma, fonty, které se v té době ustavují a fungují s malými odměnami až do dnes. Na přelomu 18. a 19. století dochází k dalšímu výraznému vylepšení technologie tisku, a to je litografie. Za tou stojí pražský rodák Adolf Seinfelder, který vymyslel tady tisk z kamene. Dělá někdo grafiku z vás? Takže víte, jak to funguje? Mohla byste vysvětlit? Ne, nemohla, dobře. Tak mě případně opravte, já se totiž vždycky pletu. Jo. Jde o to, že samozřejmě tisk obrázků do té doby byl existoval. Jo. Dřevority znal už středověk. Ale abyste vytvořil takový dřevolitový obrázek, tak to dalo zase hodně práce, a když jste to zmastili někde uprostřed, tak jste tu desku mohli vyhodit. Protože vám ujelo dláto a místo obličeje jste měli díru. Adolf Seinfelder odstranil tady tohle náročné rytí tím, že zavedl tisk tedy z kamene. Litos je řecký kámen, grafein psát, čili litografie je psaný kamenem. Hladká kamenná deska se namočila a potřeba se mastnout lží. Je to tak? Ne. Tak nějak podobně. Jak to je při této grafii? Tam se využívá princip toho, že se odpuzuje voda a mastnota. A teď je teda... Nevím, to je. A ta klasická tuž se tam používá. Já mám pocit, že jo, že by to mělo být mastné právě, aby se to neprolnulo s tou vodou, aby se to drželo od sebe. Každopádně Wikipedie vám to asi zodpovím, teda než já, tak se omlouvám. Výhodou toho bylo, že nakreslit takový obrázek bylo velmi snadné, setřít ho z kamene a nakreslit jiný bylo ještě snadnější. Když se vám to začalo kazit, tak jste si ho vylepšili, opravili, doplnili a taky jste mohli tisknout barevně, což do té doby nešlo. Takže barevný tisk, který známe z 19. století, plakáty Toulouse a Lautrecu, to je vizuální komunikace umožněná tady tím technologickým vynálezem. Jo? A zase tady je dobře vidět, co jsou to vlastně ta vizuální studia. Propojování studia technologie s tím zobrazováním. Jo? Bez technologie není zobrazení. Pohlednice, další příklad. Vizuální komunikace posunutá do úplně nového rozměru. Posílat do pohlednice z cest, z dovolených. Zase s tím souvisí rozvoj pošty, který do té doby nějak fungoval, ale nebyl přístupný veřejnosti. V 19. století si mohl už každý poslat pohlednici. Tiskařské stroje se pak přesouvají na pohon párou. To se nebudeme asi rozmazávat, tam už ani není moc to zajímavého. Tak prostě zavedli páru a tak dál. Ale masový tisk je možná téma, které v těch dvou minutách ani nebudu otevírat, ale je pro 19. století charakteristický, stejně tak jako rozvoj nástup fotografie, filmu a televize. Nejstarší experimenty s televizí se datují do 60. a 70. let 19. století. Tam se začal řešit dálkový přenos obrazu. A prosím, nezaměňovat s filmem, film byl úplně jiný, jiné médium, jiná technologie.
film nebyl problém, ale vyřešit, jak přenést obraz, podobně jako telegraf přenášel zprávy, tak to byl problém, který v porovnání s knihtiskem nebo si s knihama malbama si vyřešil za trapných 20 let. Protože ty první televize, prototypy, dokonce i barevná televize se objevují ještě ve 20. letech 20. století. To, že se začalo vysílat ve většině světa až zhruba v polovině 20. století, pak dané pravděpodobně problémy spojenými s druhou válkou a tak dále. No a pak tím posledním velkým vynálezem souvisejícím s vizuální komunikací, kterým bychom to po televizi mohli asi ukončit, je video a internet. A k tomu předpokládám, že se pak dostanete ještě přednáška někoho dne. Takže to je ode mě všechno. Jenom ještě tedy, abych využil poslední slide, tak jsem vám vypsal nějakou základní literaturu k tomu tématu obecného uvedení do studia vizuální komunikace, do vizuálních studií, případně do těch nejstarších počátků zobrazování informací. Děkuji za pozornost a třeba nic nevím. Já děkuji Ondrovi za skvělou přednášku, jsem hlavně rád, že se dostal k tomu šamanismu, k mně, lišejníkům a těm věcem. Čímž uvedl úkol na příště, domácí úkol, já vás poprosím, jestli byste se mohli na týden zavřít do díry a malovat antilopy, a tak přineste ten výsledek. Děkuji a za týden.